Pane veliteli. Dál. Kde je zbytek roty, kapitáne? Kde byste řekl? Už se přesunuli k praporu, čekají už jenom na vás. Dal jste si pěkně na čas. Ztratil jsem se v kouři. Co máte s puškou? Potkal jsem splašenýho koně. Vyskočil na mě a dostal mou pušku. Rozdupal jí na kousky. Řekl bych, že koně se museli v téhle válce zbláznit stejně jako lidi. No. Co vy na to? Co to zase je? Jednička. První pěší divize. Červená jednička. Myslíte, že to generál ocení? Jistě. Dostal jsem ten nápad od jednoho fricka, kterému jsem pustil žilou. Kdy? Asi před hodinou. Nekřičel na vás něco? Takový ty běžný keci, jakože je po válce a tak. Doražte to. Pane? No tak. Dnes byl podepsán mír v 11 hodin dopoledne. Už bylo 4 hodiny po válce. Vy jste to nevěděl? On ano. O čtvrt století později se tento kousek červené látky proslavil po celém světě. Stal se označením první pěší divize. První v boji, velká červená jednička. Severní Afrika, listopad 1942. O 24 let později bojovala velká červená jednička opět proti Němcům. Tentokrát to byla druhá světová válka. Právě jsme zautočili na Severní Afriku. Hej, Griffe. Skvělý, díky. Byli jsme střelecké družstvo. První družstvo, první čety, druhá rota 16. pěšího praporu. Říkali nám utřinosové.